Ahoj, vítejte na kanálu Autistka zpráv. Moje přezdívka je Margot a jsem 22letá studentka s autismem. V minulém dílu podcastu jsem probírala jakési základy autismu, tedy co to je, jak může být vnímán, jak se projevuje a tak podobně. Dneska na předchozí téma trochu navážu. Zatímco minule jsem podrobně rozebírala projevy autismu, dneska bych se chtěla zaměřit na všechny možné existující mýty a stereotypy, které o autismu panují. Je jich opravdu hodně a přijde mi, že shrnout všechny do jednoho videa snad ani není možné, ale přesto se jich pokusím zahrnout co nejvíc. Tak pojďme na to. Autismus je pouze nebo z většiny u chlapců. Nejprve bych se chtěla věnovat problematice, která by možná vydala i na samostatný díl, a tím je otázka autismu u žen. Hodně dlouho se totiž tvrdívalo, že autističtí můžou být pouze chlapci a i v současnosti stále můžete najít statistiky, které uvádějí, že u mužů se autismus vyskytuje častěji než u žen. To je ovšem poněkud nepřesné a zavádějící. Tyto statistiky se totiž skládají z oficiálně diagnostikovaných jedinců. Nicméně to, že někdo nemá oficiální diagnózu autismu, ještě neznamená, že není autista. Existuje totiž mnoho lidí, kteří tímto metaforickým sítem diagnostiky propadlo, a jsou to právě zejména ženy. Autistické ženy bývají diagnostikované mnohem později v životě než muži, bývají leckdy misdiagnostikované s jinými poruchami, například úzkostnou poruchou nebo různými poruchami osobnostmi, především pak hraniční či bipolární poruchou osobnosti, anebo někdy vůbec diagnostikované nejsou. Těch důvodů, proč se toto děje, je více a všechny teď proberu o něco podrobněji. Prvním důvodem jsou samotná diagnostická kritéria autismu a způsob, jakým byla vytvářena. Abychom však mohli pochopit vývoj diagnostiky autismu, musíme se podívat zpátky do historie. Termín autismus byl poprvé využit švýcarským psychiatrem Eugenem Bleulerem v roce 1911, který ho však tehdy použil jako symptom schizofrenie. Jako samostatná diagnóza se autismus datuje do 40. let minulého století. Tehdy, v roce 1943, dětský psychiatr Leo Kanner popsal skupinu dětí, u nichž se vyskytovaly znaky chování, které dnes připisujeme právě autismu. A právě zde jsou kořeny celého problému. Ve skupince dětí, kterou Kanner pozoroval, bylo 4krát více chlapců než dívek. Možná se to nezdá zase až tak jako velký problém, ale Kannerova studie napáchala řadu škod, umožnila vznik velké spoustě dnes již vyvrácených mýtů a zakořenila spoustu stereotypů, jejichž důvěryhodnost byla zpochybňována už i v tehdejší době. Hlavní problém spočívá v tom, že diagnostická kritéria jsou založena hlavně na pozorování chlapců a tím pádem je logické, že pak neberou v potaz určité odlišnosti, které takzvaný ženský autismus obsahuje. Druhým důvodem, proč jsou ženy méně diagnostikovány, jsou již zmíněné rozdíly mezi projevy autismu u mužů a žen. Je důležité si totiž uvědomit, že u žen se autismus může projevovat trochu odlišně než u mužů. Nyní se těmto rozdílům budu věnovat trošku více. Ženy maskují více než muži. Pokud nevíte, co je to maskování, vysvětlím. Maskování je vědomý i nevědomý proces, při němž autista zakrývá svoje autistické vlastnosti, aby více zapadl do neurotypické neboli zjednodušeně řečeno neautistické populace. Maskování se může projevovat opravdu různorodě. Jedná se například o potlačování stimingu, nucení očního kontaktu, trénování v uvozovkách vhodných výrazů ve tváři, napodobování lidí, které má dotyčný kolem sebe a jejich výrazů, tónu hlasu, komunikace, využívaných frází a podobně. Patří tam ovšem i nucené překonávání senzorických problémů, nucení do nošení smyslově bolestivého oblečení, nevyužívání podpory, kterou má dotyčný k dispozici, jako jsou protihluková sluchátka či sluneční brýle a podobně. Dalším rozdílem může být předmět speciálních zájmů. U dívek mohou být speciální zájmy zaměřené na věci či témata, které jsou pro jejich věkovou skupinu typické. A kvůli tomu může být znak speciálního zájmu přehlédnut. Těmi tématy můžou být například panenky, zvířata, hodně často jsou to koně, zpěváci, celebrity, móda, hudební kapely, herci, seriály, filmy, písničky
a tak dále a tak dále. A uznejte sami, u holčičky, která je nadšená do panenek nebo módy, vás jen tak snadno nenapadne, že by to mohl být autistický zájem, jako u chlapečka, který je fascinovaný například jízdními řády. Dalším rozdílem může být i sociálnost nebo komunikativnost. Autistické dívky se často jeví jako společenštější a komunikativnější než autističtí chlapci. To právě souvisí s již zmíněným maskováním. Autistky velmi často pozorují svoje okolí, sledují, jak se jejich vrstevnice chovají a pak vzorce toho chování přejímají. Hodně často si totiž velmi dobře uvědomují, že jsou něčím jiné, že nezapadají, že se čímsi odlišují, avšak pokud nejsou oficiálně diagnostikovány, nemají absolutně žádné ponětí, čím by to mohlo být způsobené. Mohou se cítit vyloučené z kolektivu, nepřijaté okolím a to je následně vede k silnému maskování a upozaďování svých vlastních potřeb. Maskování na ně pak může mít dlouhodobé negativní následky. Toto přetvařování si totiž vybírá nepříjemnou daň v podobě různých psychických potíží, jako jsou úzkosti, sociální fobie, deprese, OCD, syndrom vyhoření nebo i různé poruchy osobnosti. V extrémních případech může vést k sebepoškozování až k sebevraždě. U autistů je jen tak mimochodem riziko sebevraždy mnohem vyšší než u neurotypických lidí a tohle může být jeden z důvodů. S maskováním jsou spjaté pocity ztráty identity. Člověk neví, kým vlastně je, protože je zvyklý přizpůsobovat se celý život okolí, je zvyklý mimikovat chování lidí v jeho nejbližším okruhu, kvůli čemuž může neustále působit, že má každou chvíli jinou povahu a osobnost. O nediagnostikovaných autistických dívkách se někdy mluví také jako o v uvozovkách ztracených dívkách právě proto, že jejich autismus nebyl včas zachycen a v pozdějším životě jim to může způsobovat velké problémy. Přijde vám to jako hodně nepříjemná záležitost? To ještě bohužel není všechno. Kvůli maskování se člověk učí, že na jeho potřebách a identitě nezáleží, že druzí jsou důležitější než on. Mnoho autistek kvůli tomu trpí takzvaným people pleasingem, což je stav, kdy se člověk snaží až přehnaně vyhovět ostatním a má problémy nastavit si vlastní hranice, má problémy říkat ostatním ne a dávat najevo své vlastní potřeby. Tohle, spojené ještě s najevitou a potížemi rozeznat úmysly ostatních, je důvod, proč bývá opravdu hodně velké procento autistek sexuálně zneužitých. To číslo je mnohem vyšší než u neurotypických žen. Některé statistiky uvádějí, že až 9 autistických dívek z 10 se setká se sexuálním násilím. Tohle číslo je hrozně velké a je to opravdu k pláči. Dalším tématem, které se s rozdíly v autismu u žen pojí, je výchova, kultura a takzvané genderové stereotypy. Ano, přestože v poslední době se už upouští od toho, jak má vypadat v uvozovkách správná holčička nebo v uvozovkách správný chlapeček, některé hluboce zakořeněné představy stále přetrvávají. Když bych měla uvést příklad, o chlapcích se tvrdívá, že bývají zlobivější a divočejší než dívky. Takže když chlapec této představě neodpovídá, není průbojný, je uzavřený sám do sebe a s nikým se nebaví, mnoho rodičů už začne uvažovat, zda s ním nemůže být něco jinak. A to ani nemusí být nutně autista, stačí jen být introvert. A naopak, u dívek bývá zmiňováno, že jsou obecně řečeno hodnější, poslušnější a tižší. Takže pokud je dívka sociálně neobratná, svede se to na to, že je jenom plachá nebo nesmělá, a to i v případě, že skutečně vykazuje autistické znaky. Samozřejmě se to netýká všech rodičů, ale podobné názory stále přežívají a je dobré na jejich škodlivost upozorňovat. Na závěr tohoto tématu je nutné podotknout, že rozdělování autismu na v uvozovkách mužský a v uvozovkách ženský je poněkud problematické. Prvním důvodem je to, že se nejedná o 100% platné černobílé rozdělení, které platí ve všech případech. Ne u všech mužů se bude projevovat ten stereotypní v uvozovkách mužský autismus a stejně tak ne všechny autistické ženy se stotožní s před chvílí zmíněnými znaky v uvozovkách ženského autismu. Z tohoto ohledu je praktičtější tyto rozdíly nazývat jednoduše maskovaným autismem, který, ačkoliv se
objevuje převážně u žen, se může vyskytnout i u mužů. Tento pojem, maskovaný autismus, není odborný termín, který by se nějak hodně využíval. Co jsem si tak všimla, tenhle název vynalezla autistická komunita, aby mohl být inkluzivní a mohl zahrnout kohokoliv, kdo jeho znaky naplňuje. S tímto se zároveň neodmyslitelně pojí i otázka genderové identity či transsexuality. Kam v tomhle pojetí rozdělování ženského a mužského autismu zařadit transsexuální autisty? Nebo autisty, kteří se identifikují jako nebinární? Nebo kteří mají jakoukoliv odlišnou genderovou identitu? Může se vám to sice zdát jako okrajová otázka, ale opak je pravdou. Autistické komunitě je opravdu velké množství lidí, kteří se hlásí k některým neúplně obvyklým genderovým identitám, jako je právě nebinarita. Nebudu zabíhat do velkých podrobností, protože za prvé je to téma samo o sobě, které by se nejspíš hodilo i na samostatný díl, a za druhé se o tom necítím být momentálně dostatečně informována na to, abych o tom mohla mluvit, ale zjednodušeně řečeno, autismus může mít velký vliv na to, jak člověk vnímá svoje tělo, svůj gender a společenské konvence okolo toho. Dalším problémem rozdělování v uvozovkách ženského a v uvozovkách mužského autismu je fakt, že to není vždycky jasná škatulka s ostrými hranicemi. Hodně autistů může mít projevy z obou dvou skupin. Některé autistky se mohou projevovat žensky a přitom mít spoustu mužských projevů a naopak pro muže platí to též. Kdybych měla shrnout svůj úhel pohledu, myslím si, že je dobré a užitečné pamatovat na určité rozdíly spojované s autismem u žen. Přeci jenom stále existuje obrovské množství lidí, kteří zůstávají nediagnostikovaní, a u žen to platí obzvlášť. Studie ze zahraničí objevila, že až 80% autistických žen je diagnostikováno po 18. roku života, tedy až v dospělosti. 80%. 80. Musím to zopakovat znovu. 80% autistek je diagnostikováno až v dospělosti. To je prostě hrozné, do nebe volající číslo, které je alarmující. A to se jedná o zahraniční výzkum. Řekla bych, že u nás v České republice to číslo bude pravděpodobně ještě vyšší, poněvadž u nás je povědomí o tom, že autismus u žen může vypadat jinak, teprve ještě v zárodku. Ten samý výzkum se zároveň zabývá i statistikami autismu u mužů a žen a výsledek je docela překvapivý. Nejenom, že kompletně vyvrací dosavadní statistiky, ale uvádí i zhruba reálný poměr výskytu autismu u obou pohlaví. Dosud se uváděl poměr autismu u mužů a žen 4:1. Tento výzkum se hodně zabýval různými vlivy na oficiální diagnostiku a matematickými výpočty zjistil, že skutečný poměr muži versus ženy je 3:4. To znamená, že ve skutečnosti existuje o trošku víc autistických žen než autistických mužů. Odkaz na zmiňovaný výzkum dám samozřejmě dolů do popisku videa. Myslím, že je to opravdu velmi zajímavé čtení, takže pokud vás celé tohle téma zajímá víc do hloubky a ovládáte angličtinu, rozhodně se na to doporučuji podívat. Téma autismu u mužů a žen je tak rozsáhlé, že jsem se mu musela věnovat více dopodrobna. Nyní už přejdu ke konkrétním nepravdám, které o autismu panují. Bude to rozdělené na 2 části. První z nich se týká mýtů, tedy naprosto nesmyslných a lživých tvrzení, které by měly vymizet ze světa. Druhá část se potom zaměří na stereotypy, tedy rozšířené představy o tom, jak vypadá autismus a které se některých lidí můžou skutečně i týkat, ale které velká hromada autistů nenaplňuje. Mýtus číslo 1 je: ty nevypadáš, nezníš, nepůsobíš jako autista. Tohle je věta, kterou spousta lidí uslyší, když se někomu svěří, že jsou na spektru. Odráží se v tom jakási zakořeněná představa o tom, jak by měl v uvozovkách správný autista vypadat, znít, mluvit a podobně. Je to absolutně nesmyslné, protože každý autista je jiný, každý z nás je jedinečný a unikátní. Ano, některé znaky budeme mít sice společné,
logicky, když se jedná o určitou diagnózu, ale každý je bude prožívat jinak. Každý z nás má jiné zkušenosti, jiné zážitky, jiné vzpomínky, jiné vlastnosti. Každý vyrůstal v jiném prostředí, každý byl vychováván odlišně. Neautističtí lidé taky nejsou všichni stejní. Tak proč by to u nás mělo být jinak? Kromě toho, i ta samotná diagnóza se i oficiálně nazývá poruchou autistického spektra. Už i to samotné slovo spektrum by mělo napovídat, že autismus má mnoho různorodých podob a že každý jedinec bude jiný. Mýtus číslo 2. Každý je tak trochu autistický. Autismus je neurologická odlišnost či porucha, pokud jste zastánci medicínského modelu, kterou člověk buď má nebo nemá. Neexistuje možnost, že by byl člověk v uvozovkách trochu autistický. Ano, každý může mít některé autistické vlastnosti, protože i když si občas tak sami připadáme, nejsme úplní mimozemšťané a autistické vlastnosti jsou pořád ještě lidské vlastnosti. Rozdíl ovšem spočívá v tom, kolik těchto projevů člověk vykazuje a v jaké intenzitě je člověk prožívá. To, že někdo je zamlklý introvert, který se bojí mluvit s ostatními a v mezilidské společnosti působí jako podivín, ještě automaticky neznamená, že je hned autista. Třeba, že je autismus někdy označován jako sociální dyslexie a problémy se socializací jsou u něj zmiňovány asi snad nejčastěji ze všech. Autismus není jenom o potížích v sociální oblasti. Autismus je mnohem komplikovanější. Nedá se shrnout jen pod tuhle konkrétní oblast. A i když jsou sociální obtíže u autismu časté, výrazné a nepochybně důležité, autismus je mnohem víc než to. Problémy v socializaci jsou jen pomyslnou špičkou ledovce. Autismus dále zahrnuje i senzorické potíže, problémy s jemnou či hrubou motorikou. Často se u něj vyskytují různé komorbidity jako úzkosti, fobie, deprese, OCD, poruchy osobnosti. Ale důležitou složkou jsou i fyziologické problémy, které se s ním často pojí. Těmi může být například dyspraxie, Ehlers-Danlosův syndrom, chronické nemoci, problémy se zažíváním a některé idiopatické střevní záněty, jako je Crohnova choroba či v mém případě ulcerózní kolitída, potíže se spánkem, chronický únavový syndrom a podobně. Těch fyzických problémů, které se s autismem pojí, je překvapivě hodně a některé z nich jsou tak časté, až někteří tvrdí, že by měly být zařazeny mezi diagnostická kritéria. Autismus dále zahrnuje i exekutivní dysfunkce, problémy s organizací, hyperfokus, v českém jazyce něco jako hypersoustředěnost, rituální chování a podobně. Je toho opravdu spoustu. A pokud člověk splňuje jen některých pár znaků, tak prostě a jednoduše autista není. Jednou jsem k tomu četla takové trefné přirovnání. Jen proto, že občas člověk zažívá ranní nevolnosti, ještě neznamená, že je těhotný. Žena nemůže být tak trochu těhotná. Buď je těhotná, nebo není. A stejně tak člověk nemůže být tak trochu autista. Buď je autistou, nebo není. Jedinou otázkou pak zůstává pouze to, kde přesně stojí ta hranice, kdy autista člověk už je a kdy ještě není. Přestože v MKN nebo DSM jsou ta diagnostická kritéria jasně vymezená a počet pro diagnózu autismu je jasně dán, v praxi to bývá složitější. Hodně se to pojí i s předcházejícím tématem, v uvozovkách ženským či maskovaným autismem. Ne vždycky je zřejmé, zda člověk některý znak splňuje či nikoliv. Mně na začátku svého sebeobjevování například připadalo, že nesplňuji ritualistické chování. A přitom já svoje specifické rituály měla. Například každodenní procházky tou jednou a stejnou cestou, při nichž jsem poslouchala pořád ty samé písničky dokola a dokola v tom samém pořadí a přitom si přemýšlela o různých věcech spojených s mým speciálním zájmem se skoro stejnými scénáři. Nebo každý den jsem měla stejnou večeři s konkrétně vymezeným počtem určitých pokrmů. Například potřebovala jsem vždycky 4 kousky sýra, 4 kousky salámu a podobně. Chodila jsem vždy na stejná místa, cítila hroznou úzkost při nových situacích, nesnášela změny učeben, protože mi to přinášelo hroznou nejistotu v tom, kam přesně mám jít, kudy tam jít, co když danou místnost nenajdu a pokud ano, tak nastávala otázka, kam si sednu, abych dobře viděla a slyšela a bylo mi pohodlně a měla pro sebe dostatek místa, jak to tam
tam bude vypadat, zda tam budou pohodlné židle a dostatečně široké stoly a tak dále a tak dále. Tím chci říct, že někdy jsou projevy autismu značně internalizovány a tím pádem nemohou být tak snadno odhaleny a označeny za projev autismu. Tohle je spíše taková filozofická otázka, ale jedno zůstává jasné. Člověk autistou buď je, nebo není. Prosím, neříkejte to, že jsme všichni tak trochu autisté. Hrozně to znevažuje problémy, kterým skuteční autisté každodenně čelí a popravdě většinou to vyznívá spíše jako výsměch. Výsměch našim potížím, výsměch našim trápením, výsměch všemu, co prožíváme. A kdyby skutečně byl každý tak trochu autista, společnost by pro nás byla mnohem přístupnější. Kdyby to tak skutečně bylo, netvrdilo by se, že ten, kdo se nedívá druhému do očí, zaručeně lže. Lidé by tak moc nelpěli na očním kontaktu, nenutili by nás potlačovat stimming. Neříkalo by se, že oběť nezákonného trestního stíhání si nezaslouží spravedlivé odškodnění, protože autismus ji negativně ovlivňuje natolik, že nezákonné trestní stíhání stejně nemohlo nijak uškodit. Ano, to se opravdu stalo. Když se člověk svěří, že ho bolí příliš ostré světlo nebo příliš hlasité zvuky, nesetkal by se s odpovědí, že to přece není tak hrozné. Kdyby byl každý tak trochu autista, neměli by autisté zakázáno řídit motorová vozidla. Kdyby tomu tak skutečně bylo, nároky společnosti na výkonnost by byly mnohem nižší, protože i pouhá cesta do práce by byla nehorázným způsobem vyčerpávající. Byly by lepší způsoby podpory pro autisty, snadněji by se získávaly invalidní důchody nebo příspěvky na péči pro ty, kteří tyto podpory potřebují. Těch příkladů by se dalo vyjmenovat daleko víc, ale myslím, že jako ukázka to stačí. A pokud jste doopravdy přesvědčení, že každý je tak trochu autista, protože vy máte nějaké velmi zřejmé autistické znaky, doporučovala bych vám podívat se podrobněji na znaky autismu a různé způsoby, jakými se můžou projevovat. Možná byste nakonec zjistili, že sami na spektru jste. Další mýtus. Autismus se diagnostikuje každému. Hodně lidí má dojem, že je autismus společně ještě s ADHD až příliš diagnostikovaný. Leč opak je pravdou. Existuje spousta autistů, kteří diagnostikovaní nejsou a dozví se o autismu třeba až v dospělosti, kdy konečně pochopí, proč se celý život cítí odlišní. Na diagnózu autismu je potřeba splnit určitá kritéria, která rozhodně nesplňuje každý. Dalším mýtem je to, že autismus je způsobený špatnou výchovou anebo takzvaně chladnou matkou. Tento mýtus má kořeny ve výzkumu již zmíněného psychiatra Lea Kahnera, který tento názor zastával. Dneska už je to však vyvráceno. Autismus je neurologická odlišnost, případně porucha, a nemá žádnou souvislost s výchovou. Další tvrzení, které je mýtem, je: autismus je něco jako Rain Man nebo jako Sheldon Cooper. Autismus ale ve skutečnosti nemá nějakou jednu konkrétní podobu. Kromě toho, přirovnávat skutečné lidi k filmovým nebo seriálovým postavám, které jsou schválně napsány tak extrémně a přehnaně, aby publikum pobavili nebo v nich vyvolali nějaké emoce, je přinejmenším hloupé. Ne všichni autisté jsou geniální vědci, ne všichni mají nějaký extrémní talent. Ve skutečnosti je většina z nás úplně obyčejných. Takzvaný syndrom učence, který má, pokud vím konkrétně Sheldon, se vyskytuje spíš vzácně. Přemýšlela jsem, zda to zařadit mezi mýty nebo spíš stereotypy, protože přeci jenom existují autisté, kteří tuto představu splňují, ale na to, jak je taková genialita vzácná, je toto překvapivě častý a hojně rozšířený stereotyp, takže jsem to nakonec dala do mýtů. Další mýtus, kterému bych se chtěla věnovat, je spojitost mezi očkováním a autismem. Ne, očkování autismus vážně nespůsobuje. Ta jedna jediná v uvozovkách studie, která nějakou spojitost našla, se ukázala a hlavně potvrdila jako sfalšovaná, její autor za to byl, pokud vím, i souzen. Mimo to, i kdyby to byla pravda, očkování chrání před nebezpečnými a smrtelnými nemocemi. Vážně byste raději riskovali, že vaše dítě bude trpět nebo umírat v příšerných bolestech, než abyste měli autistické dítě? Možná to bude pro někoho poněkud radikální názor,
ale preferovat riziko těžké nemoci nebo dokonce smrti svého dítěte před autismem už podle mě hraničí s eugenikou. Autismus není tragédie, za to takový tetanus a podobné hnusy ano. Dalším mýtem je, že autisté nemají žádné emoce, nebo mají pouze negativní emoce. Vůbec jsem netušila, že takovýto hrozný mýtus vůbec existuje, dokud jsem ho neslyšela z úst profesionální psychiatričky. Autisté mají emoce, dokonce je někdy můžeme cítit s extrémní intenzitou. S takovou intenzitou, která nás může dostat až do záchvatu. A to včetně i pozitivních emocí. Existuje dokonce i speciální název pro naše nadšení, neboli autistická radost, v angličtině jako autistic joy, která nastává například tehdy, když se můžeme věnovat svým speciálním zájmům. Důvod, proč tenhle mýtus existuje, tkví nejspíš ve způsobu, jak emoce projevujeme. Občas totiž s jejich projevováním můžeme mít potíže, respektive někdy je nemusíme projevovat způsobem, který od nás ostatní neautističtí lidé očekávají. Někdy může ostatním lidem připadat, že se tváříme zvláštně, že jsme naštvaní, a to i když se ve skutečnosti cítíme šťastně. A i když nám samotným může připadat, že se tváříme radostně a usmíváme se, ostatním může náš výraz připadat vážný. Dalším docela rozšířeným mýtem je to, že autisté nemají zájem o přátelství. Ve skutečnosti však většina autistů zájem o přátelství má, jenom nejsme tak dobří v socializaci a navazování nových kontaktů. Míváme potíže se začínáním a udržováním konverzací, takže ostatní můžou dojít k názoru, že se o ně dostatečně nezajímáme. Hodně autistů také trpí sociální fobií, úzkostí nebo PTSD či CPTSD a všechny tyto problémy nám v socializaci můžou bránit. Se správnou podporou a v tolerantním prostředí však dokážeme navazovat plnohodnotné vztahy s ostatními lidmi téměř bez problémů. A pokud někteří o navazování vztahu nestojí, dost často to bývá kvůli nějakému traumatu nebo zklamání ze společnosti. Co jsem tak vypozorovala, v podobných případech to bývá tak, že dotyčnému kontakt chybí a cítí se osamělý, ale neví, jak to změnit nebo se případného vztahu bojí. Samozřejmě to ale není pravidlo, rozhodně to nebude platit ve všech případech. Vždycky se najdou výjimky. Dalším mýtem je to, že autismus může být vyléčen. V současnosti neexistuje žádný lék na autismus a popravdě osobně si myslím, že by žádný existovat ani neměl. Jedná se jen o můj osobní názor, avšak přijde mi, že namísto toho, aby se společnost snažila zajistit dostatečnou podporu pro autisty a jejich případné pečovatele, aby mohli žít plnohodnotné životy a být sami sebou, snaží se o naše vyléčení, potlačení nebo v některých extrémních případech i vymazání. Když se člověk totiž podívá na to, co se v této oblasti děje, jak se například zavádí pravidla vedoucí k omezení počtu asistentů ve školách, jak se snižuje výše příspěvků na péči, jak se na mnoha konferencích týkající se autismu upřednostňují neurotypičtí lidé před samotnými autisty a podobně, rozhodně to nevyvolává dojem snahy o podpoření. Hodně protěžované jsou i různé terapie, které však neusilují o pohodlí autisty a zlepšení kvality jeho života, ale spíše o potlačení jeho projevů a vedou k silnému maskování, tedy přetvařování. V tomto ohledu je nejvíce zmiňovaná a kritizovaná ABA terapie, která velkému množství autistů dokonce způsobuje PTSD. Nebudu zabíhat úplně do detailů, protože kontroverze ohledně podobných rádoby terapií by vyšly i na samostatný díl, ale podstata tkví v tom, že hlavním cílem ABA terapie je potlačení autistických projevů. Snaží se z nás vytvořit neurotypické lidi, podpořit maskování, které může vést k různým psychickým obtížím a potlačit naši individualitu. Ve zkratce, cílem podobných terapií není naše pohodlí, nýbrž pohodlí našeho okolí neurotypiků. Autismus vyléčit nelze. Lze ho maximálně tak potlačit neboli zamaskovat. Vyléčeny mohou být akorát některé komorbidity, které se s autismem často pojí, jako jsou například deprese, úzkosti, OCD a tak podobně. Myslím, že autismus může přinášet mnoho pozitiv a odlišné přemýšlení či vnímání světa neznamená automaticky něco špatného,
takže já osobně snahu o vyléčení nijak nepodporuji. Ale, jak říkám, je to pouze můj osobní náhled. Nyní se chvilku budu věnovat neverbálním autistům. Prvním takovým mýtem, který se o nich proslýchá, je ten, že neverbální autisté mají automaticky i mentální postižení. Tohle je ku podivu hojně rozšířený mýtus, ale rozhodně neplatí vždycky. To, že nějaký člověk potřebuje nebo upřednostňuje odlišný styl komunikace, ještě neznamená, že má mentální postižení. Bohužel jsem četla spoustu negativních zkušeností od podobných lidí, že kvůli jejich alternativním komunikačním způsobům je ostatní přehlížejí a mluví k jejich opatrovníkům namísto toho, aby hovořili napřímo k nim. A nebo pokud už mluví napřímo k nim, infantilizují je, používají jednoduché nebo směšné výrazy neodpovídající jejich inteligenci a vyspělosti, což ve výsledku má strašně dehumanizující účinek. Takže prosím, tohle nedělejte. Berte i neverbální autisty jako sobě rovné. Druhým rozšířeným mýtem je to, že neverbální autisté nedokáží komunikovat. Tento mýtus lehce navazuje na ten předchozí. Pravda je ovšem taková, že každý nějak komunikuje. Každý živý tvor disponuje nějakým druhem komunikace. Dokonce i těžce fyzicky postižení lidé, kteří musí být připoutáni na lůžko, nějak komunikují, i kdyby se jednalo třeba v uvozovkách jenom o mrkání. Spousta lidí si totiž mylně myslí, že komunikace se automaticky rovná mluvení nebo řeč. Ale to je od skutečnosti velice vzdálené. Existuje celá řada různých druhů komunikace a komunikačních prostředků. Mluvený projev je jenom jeden z nich. Mimochodem, termín neverbální je i lehce zavádějící. Implikuje totiž, že daný člověk se vůbec nijak verbálně neprojevuje. To však u mnoho z nich neplatí, protože přestože nemluví, dokáží se vyjadřovat třeba různými zvuky. Také z toho vyplývá, jako kdyby neměli žádná slova, což také neodpovídá realitě, poněvadž mnoho neverbálních autistů může komunikovat písemně skrze technologická zařízení, která mluví za ně a podobně. Mezi další používané druhy komunikace patří například komunikace skrze kartičky, posunky, skrze znakovou řeč a tak dále. Dalším mýtem je tvrzení, že člověk nemůže být autista, pokud má práci, rodinu, děti nebo vystudovanou školu, podnikání a tak dále a tak dále. Zde platí to, co už jsem mnohokrát zde zmínila, a to, že všichni autisté jsou jiní. Každý z nás má jiné schopnosti, jinou inteligenci, jinou výkonnost a jiné mentální zdraví, tudíž i naše životní milníky budou jiné. Existuje spousta autistů, kteří mají práci a jsou v ní velmi úspěšní. Existuje spousta autistů, kteří mají rodinu a děti. Mimochodem, autismus je dědičný. Šance na zdědění je, pokud vím, 50 až 70%, takže pravděpodobnost, že autistické dítě má zároveň alespoň jednoho rodiče autistu, je dost vysoká. Další mýtus je, že pouze děti jsou autistické. Z toho, co jsem zde už zmínila, je asi jasné, jaký je tohle obrovský nesmysl. Nicméně stále existuje obrovské množství lidí, kteří si myslí, že dospělí autisté neexistují, takže to musím zmínit. Autismus se nedá vyléčit, takže když je dítě autistické, zůstane jim i v dospělosti. Autismus opravdu zázrakem nezmizí dosažením 18 let. Některé projevy se sice můžou časem trochu změnit, naše problémy se můžou zmírnit, ale autistou člověk zůstane až na dosmrti. Další mýtus. Autismus je jenom současný trend nebo výmysl. Na začátku tohoto dílu jsem se stručně zmiňovala o historii autismu. Tento termín byl použit poprvé na začátku 20. století, což je už víc jak 100 let. To mi opravdu nepřijde jako současný trend či výmysl. Nicméně historie této neurologické odlišnosti je ještě mnohem delší. Autisti tu totiž byli celou historii, jen pro naše chování a prožívání neexistoval název. První písemný popis autistického chování se datuje až někdy do druhé poloviny 18. století. Tehdy byl nalezený opuštěný chlapec uprostřed lesa, který nemluvil, zdál se hluchý vůči verbálním pokynům a projevoval se u něho typický autistický stimming.
houpání dopředu a dozadu a podobně. Tomuto chlapci se začal věnovat francouzský doktor jménem Jean-Marc Gaspard Itard. I když byl tento chlapec tehdy označený za imbecila, tento doktor mu věnoval značnou péči a jeho chování popsal v publikaci The Wild Boy of Aveyron, tedy do češtiny volně přeloženo nějak jako divoký chlapec z Aveyronu. Jeho chování odpovídá projevům, které v současnosti označujeme za autistické a je jasným důkazem, že jsme tu byli vždycky, jen se nám nedostávalo takové pozornosti. Dalším mýtem je přesvědčení, že autisté jsou laskaví, sladcí a nevinní. Tento mýtus uvádí, že my autisté jsme všichni úžasní, nevinní lidé s čistými dušemi a srdci, kteří jsou za všech okolností upřímní, pravdomluvní a nedokáží lhát. K tomu můžu říct jen to, že je to absolutní nesmysl. Stejně jako u neurotypických lidí, tak i mezi autisty se najdou jak dobří, tak i špatní jedinci. Lidé, kteří nás tímto způsobem opěvují, mají tendenci zároveň tvrdit, že autisti jsou na tomhle světě proto, aby naučili ostatní lidi něčemu. Sama jsem popravdě nikdy nepochopila čemu, že nastavujeme ostatním zrcadlo, že by se od nás měli ostatní inspirovat. A já chápu, že to dotyční asi nemyslí zlé, ale neuvědomují si, že je to docela infantilizující a dehumanizující. Samozřejmě se to nebude týkat asi všech lidí, kteří tento názor zastávají, ale já osobně jsem se dost často setkala, že se s tím pojí i přesvědčení, že autisté nemůžou mít sex, pít alkohol, kouřit, říkat sprostá slova, mít tetování a tak dále. V podstatě nám tímto dávají nepřímo najevo, že přestože jsme dospělí, vnímají nás jako děti nebo jako někoho, kdo je mentálně slabší, což je lehce urážlivé. S tím se zároveň pojí i problematika něčeho, čemu se v angličtině říká inspiration porn, neboli v překladu něco jako inspirativní porno. Jedná se o situaci, kdy autista nebo obecně jakkoliv znevýhodněný člověk v uvozovkách překoná svůj handicap, udělá něco úžasného a je všem lidem dáván za příklad, za inspiraci. Hodně lidí tento koncept kritizuje, poněvadž žádní znevýhodnění lidé nemají žádnou povinnost být vzorem pro ostatní. Autisté zde nejsou od toho, aby neurotypiky něco naučili a nemělo by se na ně tak pohlížet. Jsme úplně normální lidé, kteří se jen narodili s jiným typem mozku a máme trošku jiné vnímání světa, nic víc. Není potřeba z nás dělat modly nebo inspiraci. S vnímáním autistů jako nevinných bytostí se pojí i další obrovský problém, a to mnohem závažnější, než je tzv. Inspiration porn. Kvůli této jakési infantilizaci a zděčťování jsou mnoha autistům odepírány adekvátní informace, které by jejich neurotypičtí vrstevníci normálně dostali, a když ne ve škole, tak alespoň od rodičů. Konkrétně tím mám na mysli vzdělání ohledně sexuální výchovy a vztahu obecně. Na hodně pubertálních, dospívajících i dospělých autistů je nahlíženo jako na děti a když se k nim tyto informace nedostanou, stanou se mnohem snadněji terčem sexuálního zneužití či vydírání. O tom, že autistické dívky se stanou terčem sexuálního násilí či nátlaku snadněji než neurotypické ženy, jsem mluvila již v první části tohoto podcastu. Nicméně absence jakékoliv sexuální výchovy u autistů se může projevit i opačným způsobem, a to nezáměrným překračováním hranic druhých lidí. Tím, jak máme problém s neverbální komunikací a rozpoznáváním emocí u druhých lidí, se nám může snadněji stát, že se omylem dopustíme něčeho, co druhému není úplně komfortní. Já mám popravdě řečeno zkušenost s oběma případy. Tedy, že mě v mých teenagerských letech někdo nutil k něčemu, co se mi úplně nelíbilo, i s tím, že já sama jsem se dopustila něčeho, co by se asi dalo nazvat nějakým velmi lehkým stalkingem. Sice to bylo jenom po internetu a po sociálních sítích, ale s odstupem času si dokážu připustit, jak strašně neadekvátně jsem se chovala a že to tomu dotyčnému určitě nebylo příjemné a zpětně se za sebe strašně stydím. A jasně, člověk si svoje chyby časem nejspíš uvědomí a to sociální chování se dokáže naučit víceméně,
Avšak nějaká osvěta by v tomto ohledu byla rozhodně dobrá. A právě i kvůli tomu není správné vyhýbat se diagnóze. Když člověk ví, na čem je, s čím má problémy, může na tom lépe zapracovat. Dalším mýtem je to, že autisté nikdy nelžou. K tomu ani snad nemám co jiného říct, než to, že stejně jako ostatní lidi i my někdy lžeme. Některým to může být extrémně nepříjemné, některým možná ani věrohodné lhaní nejde, ale tvrdit, že autisté nelžou, je nesmysl. Možná je to spojené s tím, že máme tendenci být upřímní a nehrajeme ty společenské hry, takže pokud se nás někdo zeptá na náš názor, hodně z nás odpoví popravdě to, co si opravdu myslí, a nikoliv to, co se asi od něj očekává. To však ještě automaticky neznamená, že lhát nedokážeme. Další mýtus je tvrzení, že nemůžeš být autista, protože bys byla diagnostikována v dětství. Tento názor se objevil v jedné diskuzi na sociální síti, již jsem se účastnila, a překvapilo mě, jak je to v celku rozšířený názor, takže jsem se to sem rozhodla zařadit. Překvapivě hodně autistů je diagnostikováno až v dospělosti. Může to mít několik důvodů. Prvním z nich je již mnohokrát zmíněné maskování. Druhým důvodem může být nedostatečná informovanost. O autismu stále totiž existuje spousta mýtů, polopravd a stigmatu, tudíž člověka nebo jeho rodinu ani nemusí napadnout, že se jedná o autistu. Za třetí, odmítání nálepek. Někteří rodiče mají bohužel pocit, že tím, když své dítě nenechají diagnostikovat, mu nějak pomůžou. Údajně mu nechtějí dávat nálepku a dotyčný pak celý život přemýšlí nad tím, proč je jiný, proč se s ním ostatní nebaví a podobně. Protože jestli si myslíte, že nediagnostikovaný autista nepozná, že je s ním něco jinak, šeredně se mýlíte. My moc dobře poznáme, že nás okolí odmítá, že se něčím odlišujeme, že nezapadáme, a bez diagnózy, která by nám proto dala dostatečné vysvětlení, se tím trápíme o to víc. Za čtvrté, vyvstává otázka, co je normální. Nikdo z nás totiž nevidí do hlav druhých lidí a tím pádem nemáme představu, jak svět okolo nás vnímají. Netušíme, že to, co zažíváme my, nezažívá každý. Já, stejně jako mnoho dalších autistů, si celé dětství myslela, že potíže, s nimiž jsem se potýkala, má každý, jenom ti ostatní se s nimi vypořádávají lépe. Až později v životě jsem zjistila, že to tak skutečně není. Těch důvodů, proč by se někomu vyhnula diagnóza autismu v dětství, je mnoho, proto tvrdit, že ten, kdo byl diagnostikován až v dospělosti, nemůže být autista, je scestné. Další mýtus. Autismus je jenom nálepka, která tě nijak nedefinuje. U tohoto výroku jsem váhala, jestli to zařadit spíše mezi mýty nebo mezi stereotypy, ale nakonec jsem se rozhodla pro první zmíněnou kategorii, poněvadž podle mých dosavadních zkušeností s autistickou komunitou s tímhle výrokem opravdu velké množství autistů nesouhlasí. Autismus ovlivňuje náš každodenní život. To, jak přemýšlíme, nad čím přemýšlíme, jak se chováme, jak prožíváme a projevujeme emoce, jak vnímáme své okolí, jak interagujeme s lidmi a podobně. Proto je podle mého názoru nesmysl tvrdit, že mě autismus nedefinuje. Kdybych nebyla autistka, byla bych někým jiným. Nevím, jestli někým lepším nebo horším, ale rozhodně bych to už nebyla já. Samozřejmě autismus netvoří 100% mé osobnosti, avšak je její podstatnou součástí a oddělovat ho od ní prostě nejde. Nicméně musím upozornit, že se jedná jenom o subjektivní názor. Sice je to názor, který podle všeho v autistické komunitě v současné době převažuje, ovšem stále je to pouze úhel pohledu a určitě by se našli tací, kteří by se mnou nesouhlasili. Nyní se přesunu ke druhé části podcastu, která se zaměří na stereotypy o autistech. Prvním z nich je ten, že autisté nemají empatii. Tohle je snad ten nejrozšířenější stereotyp, proto jsem ho musela dát hned na první místo. Pravda je taková, že někteří autisté mají empatie až příliš. Mají takzvanou hyperempatii, a jiní zase s empatií mohou mít potíže. A u některých se to může projevovat oběma způsoby. To je třeba můj případ. Dřív jsem si myslela, že s empatií problém nemám,
ba naopak, že ji mám až přes příliš. Nicméně nedávno jsem narazila na informace, které mě tuhle domněnku donutily přehodnotit. Existuje totiž více druhů empatie, přesněji jsou celkem 3. Kognitivní empatie, emocionální empatie a empatická účast. Kognitivní empatie zahrnuje schopnost porozumět perspektivě druhého člověka, porozumět tomu, jak vnímá a přemýšlí. Emocionální empatie obsahuje schopnost skoro až fyzicky cítit bolest a prožitky druhého člověka. Jedná se o stav, kdy člověk ve svém těle prožívá to, co cítí ten druhý spolu s ním. A empatická účast znamená schopnost vycítit, co druhý člověk potřebuje, nabídnout mu podporu, porozumění, sdílení pocitů. Zajímavé je to, že já osobně mám hodně empatie z prvních 2 oblastí, tedy z kognitivní a emocionální empatie, někdy až opravdu příliš, ale jsem absolutně nemožná ve 3. oblasti, tedy v empatické účasti. Nejsem totiž moc dobře schopná rozeznat, co bych v jaké chvíli měla říct, jak dát najevo svou empatii s druhým, nebo co bych mu měla nabídnout, aby se cítil lépe. Ze zkušeností jiných autistů jsem vyčetla, že svou empatickou účast dávají najevo tím, že se druhému svěří s nějakým svým vlastním zážitkem, který je typově podobný tomu, co právě prožívá, čímž dají vlastně najevo, že s ním soucítí, že ví, čím si prochází a chápou ho. Já to mám v podstatě skoro stejně. Když mi někdo vypráví o svém prožívání, jako odpověď mu povím zase o své zkušenosti se stejným problémem a nabídnu mu řešení nebo doporučení, které pomohlo mně. Jenomže to jsem se dozvěděla, že tohle je údajně špatný postup, že tím jakoby stáčím pozornost a směr konverzace na sebe a prý tím naznačuji, že mi na druhém zase až tolik nezáleží. Proto občas, když se mi někdo svěří s nějakou nepříjemnou zkušeností, snažím se říkat nějaké soucitné fráze typu to je mi líto, moc mě to mrzí, jsem tady pro tebe, chápu tě, muselo to být pro tebe hrozné a podobně. Ale vždycky to vyznívá hrozně strojeně a roboticky, a to i mě samotné. A co jsem tak vyčetla, ostatní autisti to mají podobně jako já. Takže kdybych to měla shrnout, někteří autisté jsou hyperempatičtí, někteří s empatií zápasí, někteří jsou něco mezi. Každopádně, pokud empatie moc nemáte, chtěla bych vám vzkázat, že to z vás ještě automaticky nedělá špatného člověka, a to i přesto, že to tak občas někteří někde prezentují. Stereotyp číslo 2. Autisté nemají fantazii. Stejně jako u předchozího bodu, ani toto tvrzení neplatí ve všech případech. Často se to tvrdívá kvůli tomu, že autistické děti mohou mít odlišný styl hry než neurotypické děti. Nehrají si s hračkami tak, jak je obvyklé. Například seřazují je do řad, třídí je podle velikosti, barvy a tak dále. Dalším důvodem tohoto stereotypu je naše ritualistické chování. My autisté máme rádi rutinu, můžeme mít své specifické rituály a naopak nesnášíme změny, jelikož nám způsobují úzkost. Do toho spadá i skutečnost, že mnoho autistů dělá rádo stejné úkoly a pokyny tím stejným způsobem. Protože pokud něco funguje a osvědčilo se to, proč to měnit? To však může některé lidi vést k domněnce, že nemáme představivost. Neumíme si představit i jiné způsoby plnění daného úkolu. Dalším důvodem existence tohoto výroku může být i naše doslovné uvažování. Hodně autistům činí potíže rozeznat ironii, pochopit některé vtipy či metafory a to může u někoho vzbuzovat dojem, že postrádáme fantazii. Těch důvodů tohoto stereotypu by se našlo určitě více, ale tohle byly asi ty nejzásadnější a nejčastější. Pravdou je to, že pro výraznou část autistické komunity toto neplatí. Je velká spousta autistů, kteří mají fantazii naopak až příliš velkou. Mnoho z nás si vytváří různé imaginární světy, kam se uchylujeme, když je reálný svět až příliš náročný. Mnoho z nás se věnuje kreativním aktivitám, jako je kresba, malba nebo psaní příběhů. A i když samozřejmě existuje hodně autistů, na které tento stereotyp platí, což je naprosto validní a v pořádku, je dobré pamatovat na to, že rozhodně neplatí na každého. Třetím stereotypem je to, že
Autisté postrádají smysl pro humor. O tomhle jsem mluvila už v předchozím dílu, ale pokládám za důležité to zmínit i zde pro ty, kteří první díl podcastu neslyšeli. Lidé se domnívají, že autisté nemají žádný smysl pro humor, a to pravděpodobně kvůli našim obtížím s chápáním sarkazmu či vtipů. Určitě se dá říct, že mnoho z nás má potíže s humorem neurotypických lidí. To ale rozhodně neznamená, že nemáme žádný smysl pro humor. Problém spočívá v tom, že náš humor bývá odlišný od toho neautistického a kvůli tomu mezi autistou a neurotypikem může vzniknout nedorozumění. Neautističtí lidé taky často nerozumí našemu vtipkování a říká se snad kvůli tomu o nich, že nemají smysl pro humor? Rozhodně ne. Stereotyp číslo 4. Autisté nedokážou udržet oční kontakt. U tohoto je nutné podotknout, že velké množství autistů, snad i většina, skutečně má problémy s očním kontaktem. Nicméně to neznamená, že ho nedokážeme udržet vůbec. Očního kontaktu jsme schopni. Ano, nebudeme se přitom cítit příjemně, bude nám to způsobovat úzkost a naše soustředění se bude nejspíš směrovat víc na něj, než na to, co druhý povídá, avšak dokážeme to. Aby tohle tvrzení bylo přesnější, změnila bych jeho formulaci na autisté mají problém s adekvátním očním kontaktem, protože neadekvátnost očního kontaktu je důležitějším kritériem než jeho neexistence. To je totiž až přílišné zjednodušení. Neadekvátnost podle neurotypických standardů se může projevovat nejenom jako příliš málo očního kontaktu, ale i naprostým opakem, tedy jako příliš mnoho očního kontaktu. Někteří autisté dokáží zírat do očních bulv druhého tak intenzivně, že to vyvede z míry i neurotypického člověka. Dalším stereotypem je to, že autisté nerozumí vtipům či sarkazmu. Tohle možná mnohé z vás překvapí, protože i já sama několikrát zmiňovala, že autisté mívají potíže s pochopením neautistického humoru. Já sama taky přemýšlela, jestli to zde vůbec zmiňovat, ale vzhledem k tomu, že jsem hodněkrát četla od jiných autistů jejich zkušenosti, které tomuto stereotypu tak úplně neodpovídaly, rozhodla jsem se to sem nakonec zařadit také. Hodně autistů totiž říká, že nemají problém pochopit pointu vtipu, jen jim nepřipadá dost vtipný na to, aby se smáli. A i tu ironii dokáží pochopit, pokud je dobře zvýrazněná. Pokud je hlas člověka tak nadsazený, aby byla zřejmá. Problém pak nastává až ve chvíli, kdy je sarkastická poznámka pronesena tím samým tónem hlasu jako kterákoliv jiná, nebo když je sarkasmus použit v textové zprávě. Takže z toho usuzuji, že se to musí brát individuálně a pamatovat na to, že ne všichni autisté tomuto stereotypu odpovídají. Další stereotyp. Autisté jsou skvělí v matematice. Ano, někteří autisté mají rádi matematiku a logické úlohy. Někteří naopak matematiku nesnáší. Tento stereotyp rozšířily možná různé filmy či seriály, které mají tendence vyobrazovat autistické postavy jako matematické génie. Zde je nutné znovu zopakovat to, co se snažím neustále zdůrazňovat, a tím je fakt, že každý autista je jiný, tudíž každý z nás bude mít rád i jiné věci. Na to zároveň navazuje i další stereotyp, který je ten, že autisté milují vlaky a jízdní řády. Ano, hodně autistů má za speciální zájem některou z těchto věcí, ale rozhodně to není pravidlem. Ne každý autista má rád vlaky nebo jízdní řády. Autistickým speciálním zájmem může být úplně cokoliv. Témata se rozhodně neomezují na tyto dva okruhy. Speciálním zájmem můžou být třeba zvířata, koně, filmy, celebrity, knížky, psaní, malování, počítačové hry, cizí jazyky, historické události a podobně. Prostě jim může být doslova cokoliv. Speciálním zájmem se může stát dokonce i nějaká konkrétní osoba, což není úplně dobré a zdravé, ale stává se to. Tudíž tvrzení, že autisti milují vlaky a jízdní řády, sice u někoho může platit, nicméně je to velké zjednodušení a nemělo by se to brát jako něco automatického.
Dalším stereotypem je to, že všichni autisté jsou introverti. Tento výrok by se mohl zdát pravdivý kvůli našim potížím v oblasti komunikace a socializace. Hodně z nás má zároveň i sociální fobii či úzkost, tudíž by se kvůli tomu mohlo zdát, že jsou automaticky introverti. Ale stejně jako u mnoho jiných zde zmíněných stereotypů, i toto je značné zjednodušení. Existují i extrovertní autisté. Existují ambivertní autisté. Rozhodně neplatí to, že jsou všichni z nás jen introverti. Dalším stereotypem je to, že všichni autisté mají speciální zájem. O speciálních zájmech bych chtěla vytvořit samostatný díl, protože mi to přijde jako důležité téma, ale ve zkratce speciální zájem je zájem u autistů, který se od v uvozovkách běžných koníčků odlišuje buď svým objektem, tématem, anebo svou intenzitou, jakou mu člověk věnuje. Je to něco, co se vyskytuje opravdu u hodně velkého množství autistů, ovšem rozhodně ne u všech. Někteří autisté žádný speciální zájem nemají a rozhodně kvůli tomu není jejich autismus o nic méně validní. Předposledním stereotypem je to, že autisté nesnáší hlasité zvuky, ostrá světla a jiné smyslové vjemy. S autismem se skutečně velice často pojí i problémy se senzorikou. Říká se, že autisté jsou velmi citliví na různé smyslové podněty, což je pravda, avšak neúplná. Ano, u spoustu autistů se vyskytuje hypersenzitivita na smyslové vjemy, ale potíže se smyslovým vnímáním se mohou projevovat i úplným opakem, tedy sníženou citlivostí neboli hyposenzitivitou. Ta se projevuje naopak tím, že člověk určité senzorické podněty schválně vyhledává. Mezi příklady hyposenzitivity patří například zírání na světla, blikající zářivky, vyhledávání hlasitých zvuků, písniček, obliba pevných obětí, elastického oblečení a podobně. Senzorické vnímání u autistů je mnohem složitější téma a říct, že autisté nemají rádi to a to, nebo naopak zbožňují to a to, je zbytečná generalizace a autistům s převažující hyposenzitivitou to akorát ubližuje. Poslední stereotyp se týká naší inteligence. Toto se může ubírat dvěma směry. Buď, že všichni autisté jsou mentálně postižení, nebo že jsou všichni geniální. A pravda? Ta je jako vždy někde uprostřed. Ano, existují autisté, kteří mají přidružené komorbidity postihující intelekt. A ano, existují autisté, kteří jsou geniální. Ale většina z nás má inteligenci zhruba tak nějak v normě. Oba tyto stereotypy jsou škodlivé, neboť vytváří zkreslenou představu o našich schopnostech. Mimo to, testování inteligence u autistů je poněkud problematické, protože ne vždy jsou testy uspůsobeny našim potřebám, ne vždy jsou dostatečně zřejmé a někdy se může stát, že diagnózu mentálního postižení dostane i ten, kdo ho vůbec nemá. To je ovšem dost komplikované téma, na nějž se necítím dostatečně vzdělaná, takže podrobnosti nechám případně na někom jiném. Tohle bylo z mýtů a stereotypů zatím všechno. Já doufám, že se vám tento díl líbil. Do komentáře mi můžete napsat, s jakými stereotypy nebo mýty jste se setkali vy, jaký vám přijde třeba nejhorší. A já se s vámi zatím loučím a u dalšího dílu zatím ahoj!